Měla jsem silné úzkosti, nemohla jsem si pomoct, ale Bůh přišel do mého života nadpřirozeným způsobem a toto je můj příběh. Já jsem dlouhou dobu žila ve strachu a měla jsem pocit toho, že mě prostě nikdo nemá rád. Nejprve jsem jenom žila ve strachu, někdy jsem nemohla spát nebo jsem jenom brečela v posteli a postupně jsem dostávala nějaké panické záchvaty a byly pořád častěji a byly silnější. Byla jsem potom jednou na jedné akci, kde jsem měla hodně věcí na starost a najednou v hlavě úplně všechny myšlenky, že to nezvládneš, i tak to nikdo nedocení, proč to děláš. A já jsem se totálně zhroutila, šla jsem do koupelny a tam jsem brečela a nemohla jsem se zvednout a jiní lidé měli program. A jedna holka uslyšela v hlavě hlas od Boha, který říkal, jdi do koupelny. I když ona nechtěla jít na záchod, tak prostě zašla tam a našla mě na zemi brečet. Ptala se mě, co se vlastně stalo a tak dál. Řekla, že mám vyznat, že ďábel nade mnou nemá moc. Tak já jsem se postavila a vyznala jsem, že ďábel nemá nade mnou moc, že nemá moc nad mýma myšlenkama, nemá moc nad mým životem a nemůže to ovládat. Už je to 1,5 roku zpátky, co jsem neměla žádný úzkostný stav, protože Bůh mě z toho zachránil a vysvobodil mě. Jestli ty máš teď takové problémy, tak pojď ty věci vyznat nahlas a přijmi Ježíše do svého srdce, protože on je jediný, který tě může vysvobodit z té největší temnoty. Sleduj náš web a u nás podporu odberu na sociálnych sieťach.